o třetím odboji, o protikomunistickém odboji v 50. letech. Ty komunisti jsou prostě u nás jako zařízlí a ten pohled na tyhle ty věci je s tím spojený. Prostě problematický pohled je české veřejnosti, protože česká veřejnost nemá vlastně svoje moderní dějiny přečtený a prostudovaný. Lidí, kteří se nevzdali a položili za pokus o osvobození této země život. Za vlast a svobodu! Ještě kanistr s benzínem. Hotov! Nebát se. Musíte teď žít takové za mě. Člověk Boha nikdy dost nemiluje. A to je jediné, čeho musí litovat. Já si myslím, že to Češi s tím tématem mají těžký hlavně proto, protože sice ten ozbrojený odboj se vlastně vztahuje ke konci 40. a začátku 50. let, ale protože vlastně pak většina, nebo vlastně naprostá většina národa se nějakým způsobem za těch 40 let prostřednictvím ať už svých rodin a tak dál nějakým způsobem s tím režimem vlastně ztotožnila, tak vlastně proto je toto bolestný téma pro ten národ do dneška, protože vlastně všichni jsme v tom nějak namočení. Skoro všichni. Nechat se nepovolit, zůstat věrný až do smrti, jenom ne strach.